No to nic, nahraju to. Tam by tam znova pořád něco přečtu a přeložím. Musím zkusit znovu do té věže těch šedých čarodějů. Tam zkusit zadat jméno Chandra. Tam tý mluvící hlavy. Tady do toho teleportu zatím nemůžu, že... Nemám jak se dostat zpátky potom. Toho ostrovu. No, nemám jak se dostat zpátky, nějaký způsob. Jsem se zmiňoval, že mu jsem říkal nějaký zelený drak, mu ukrad batoh nebo co. Nějaký klíč od tamtač. V tom batohu měl. Zase vlez. Jsem zase šel zpátky. Žádný skřeti, nenapadlo mě. Tak je ta velký vesnice tady. Tady je někde ten bor. Tady přenosuju. Chvilku počkám. Někde tady. Tady někde ten ostrov by měl být. Tady. Tam je šedých šarodějů. Ten Chandra řekl, že to je jeho cech, tak buď myslel jako, že k němu patří, nebo jestli to jeho zakladatel toho cechu.
What is the name of the guild's founder? Jaké je to jméno toho cechu zakladatele? Zkusím dát Chandra. To není správná odpověď. Tam byl už nějaký nepřátel. Musím na schválně formaci. Všechny dolů, jestli se oni přiblížejí ke mně, ty nepřátel. Stojí na místě. Jo, nemocnili něčím. Řadíme tím kouzlem, tím svatým mečem. Pro vylečení paralýzy. Nemám kouzlo na vylečení nemoce. Jaký je lektvar pro vylečení nemoce? To jdu. Ten nemám.
jak je vidět, nepřátelé stojí na místě a nehnou se do té... Nepřiblížej se prostě ke mně, mám dvě řady vyhrazeně pro sebe. Stejně tak já se nemůžu přiblížit těm nepřátelům. Mám, můžu prostě pohledat v těch dvou řadách. Nebo kdo rubešu find mezi tím odpadem, ty nacházíš. Vytežka, a few gold coins and torch which has some life left in it. Pár zlatých mincí a pochoden, která má nějaký život zbylý uvnitřní. Vnitř sebe. Tak ty vnitřní, jako uvnitř sebe, ty pochodní. Ty zombíci zase, kostlivci a mumie, umijáci. Nech se jenom bránitě, ne? Kostlivec minul. A nech se jenom tím kouzlem. Je silná tu mě. Se v tom sudu. The chest you find a few torches. V té truhle ty nacházíš pár pochodní. No. Taká truhle, tady jsou.